staví se šibenice. Na dvoře pankrácké věznice. Uhodnete jistě pro koho. Pamatujete si, pánové, co se stalo Heidrichovi? Pamatujete se? Já bych nespolehal na katy gestapáky. Já bych neměl Čechy za hňupy a hlupáky. Z Čechy je potíž, my Češi totiž dobře víme, jak na skopčáky. Vlastně o retribucích česká veřejnost má velmi mlhavé ponětí. Nejvíce se někdo vzpomene, že po válce byli oběšeni někteří váleční zločinci, Karl Hermann Frank, někteří členové gestapa. Ovšem málo kdo už ví, jaká byla praxe retribuce, málo kdo ví, že mnohdy trestala lidi, kteří se dopustili marginálních věcí. Všude v Evropě po druhé světové válce byly pokusy i na západě, i na východě se vyrovnat s minulostí. Akorát tady bylo daleko víc poprav na počtu osob po válce tady. Retribuce tady se stala jedna z nejkrvavějších, možná i na počtu obyvatel nejkrvavější v Evropě. Na našem území bylo v poválečných procesech obviněno skoro 180 tisíc lidí. Odsouzeno bylo 30 043 lidí, z toho bylo vysloveno 713 rozsudků smrti, 20 629 lidí bylo odsouzeno k trestu odnětí svobody a z toho bylo 741 rozsudků doživotních. Bezprostřední vyrovnání s nacismem začalo okamžitě v posledních dnech války, v dnech povstání a okamžitě po válce, takzvanou divokou formou retribuce, kdy spravedlnost do svých rukou brali jak bezpečnostní jednotky, čili četnictvo policie, východní armáda, partizánské jednotky, revoluční gardy a v podstatě kterýkoliv civilista, který k tomu měl příležitost. Tato divoká forma samozřejmě nebyla založena na žádných legislativních základech a o spravedlnosti se mluvit nedá. Během prvních týdnů, měsíců po válce přichází o život podle dnešních výzkumů zhruba 25 až 30 tisíc osob. Většina z nich byla pravděpodobně německé národnosti nebo se sama za Němce identifikovala. A to je klasický případ divoké retribuce, kdy vlastně ty oběti pochází z řad především civilního obyvatelstva. Obyvatelstvo, které nějakým výrazným způsobem se neangažovalo a ty oběti jsou tedy i z řad dětí. Našinec je ten, kdo s námi žije v nějaké skupině, v které se dobře orientujeme. Tam vlastně se schází definice genetická, definice kulturní, jazyková a taková ta definice toho typu, že jsou to lidé, které dobře známe. A z tohohle hlediska pak samozřejmě se nemůžeme divit, že v těch krizových okamžicích se tohleto měřítko začíná objevovat jako zcela zásadní. Kdo zapálil? Můžeme to říci přímo. Němci nejenom zapálili, ale také nehasili. Celou obec nechali na pospas plamenům a rozutekli se. Kdo jiný? Ničí, pálí český majetek, zabíjejí české finanční strážníky, připravují sabotáže. Háček je samozřejmě v tom, že jaksi dva náhodně vybraní Češi si v žádném ohledu nejsou příbuznější než Čech a Němec. Princip kolektivní viny tady byl uplatňován od počátku okupace
dokonce ještě vlastně dříve, když si vzpomeneme na křišťálovou noc, kdy Židé byli pronásledováni za to, že židovský emigrant v Paříži zastřelil německého diplomata. Stejně tak 17. listopad 1939 v Praze, kdy zejména teda studenti demonstrovali proti okupačnímu režimu, tak vlastně byly zavřeny vysoké školy po celém protektorátě. Studenti ze všech vysokých škol po celém protektorátě byli posíláni do koncentračních táborů. Byly to dějinné chvíle, když Němci z našeho pohraničí odcházeli do své původní vlasti, do Německa. Téměř od 9. století se Češi neustále bránili rozpínavosti Němců, jejich záludnostem a krutostem, s nimiž si prodírali cestu do naší vlasti. A konečně dnes jsme poprvé dosti silni, abychom je všechny vyhostili. Proces retribuce je výrazným způsobem formován potom v kontextu národnostní otázky. Ten stát měl být homogenní stát Čechů a Slováků a pro jiné menšiny, jedno které, v něm zkrátka jednoduše nebylo prostoru. Samozřejmě odsun německého obyvatelstva z Československa nebyl zdaleka ojedinělou akcí. K velkým transferům obyvatelstva německého původu docházelo po válce v Polsku, v Bulharsku, v Rumunsku a v dalších zemích. Ve 20. a 30. letech například v Sovětském svazu. Vysídlenost Československa bylo do konce roku 1945 800 tisíc až 1 milion obyvatel považovaných za Němce a potom v době takzvaného organizovaného odsunu je to zhruba dalších 2 miliony obyvatel. My tady vidíme, že vlastně během velice krátké doby nám z Československa zmizí skupina téměř 3 milionů lidí, kteří byli jeho nedílnou součástí do té doby. Vězení, věznice a trestnice byly přeplněné lidmi, kteří čekali na obvinění. 1945 vznikl takzvaný velký retribuční dekret a začal soudit těžší případy kolaborace a válečných zločinů. Velký retribuční dekret zřizoval mimořádné lidové soudy, které jsou většinou známy pod zkratkou MLS. Bylo jich 24 a sídlili v sídlech krajských soudů. V čele stál předseda, který byl soudcem z povolání a pak tam byli soudci z lidu. Stát se soudcem z lidu se považovalo za povinnost a za vlastně občanskou čest. Ti soudci z lidu byli vybíráni ze seznamů, které byly vytvořeny okresními národními výbory a většinou do těchto seznamů byly zařazováni buď osvědčení vlastenci nebo lidé, kteří na vlastní kůži zažili perzekuci nebo se účastnili odboje. Podle velkého dekretu se měly tresty smrti provádět veřejně. První veřejná poprava byla provedena v Praze před Pankráckou věznicí. Jednalo se o popravu bývalého náměstka pražského primátora profesora Pfitznera. Rozumíte natolik česky, abyste mohl vypovídat česky? Kdybych něco nerozuměl, potom bych prosil, aby mi to byl tlumočník. Ano, je tady pan tlumočník přítomný. Jmenujete se? Josef Pfitzner. Pfitzner, něco se mi jeví, počkejte. A já jsem tuhle čet, že prý na staroměstský radnici vítal delegace ze všech protektorátů. Prosím vás, a kolik jich bylo? No, to jde porád, víte, jedna za druhou, jak je SS-mani přivádějí z nádraží. V Okovech, víte? Ne v Okovech, to si pamatujte, že v Okovech je jenom výkvět národa. Cítíte se vinný? Ne. Necítíte se vinný? Je věru těžko odpovídat na zdrcující řeč obžaloby. Pfitzner ji také nevyvrací. Rád by jen vzbudil zdání, že byl pouze nepatrným kolečkem v nacistickém ústrojí. Že ten tlak, který přišel od nahoru, byl tak neodolatelný, že my jsme zdolí, jako malý jiný vůbec neměli možnost na těch měsíc něco změnit. Navrhuji, aby obžalovaný profesor dr. Josef Pfitzner byl odsouzen k trestu smrti. Navrhuji, aby výkon rozsudku proveden byl veřejně, neboť počet zločinů, když se obžalovaný dopustil, je značný a
postavení, které zaujímal obžalovaný v okamžiku, kdy tyto zločiny páchal, bylo mimořádné. Podle odhadu policii přišlo se podívat na jeho smrt 30 000 lidí. Není to nic neobvyklého. Například poslední veřejná poprava, která se ve 30. letech odehrála ve Spojených státech, tak měla návštěvnost odhadem asi 20 000 lidí. A je třeba říci, že ta jeho veřejná poprava vyvolala silnou nevoli nejen ze strany tedy zahraničí, ale i ze strany české a československé veřejnosti, můžeme říci. Té popravě totiž mohlo přihlížet kdokoliv. Na popravě doktora Pfitznera byl můj otec, kterému v roce 1945 bylo 10 let. Můj otec se proplazil mezi nohami dospělých a stál v první řadě, koukal na popravu a samozřejmě jak orgány státní správy a spravedlnosti, tak veřejnost pobouřila forma tohoto středověkého divadla, které určitě není určeno pro děti a vlastně by nemělo být určeno vůbec pro nikoho. Otce jsem se osobně ptal, jak na něj ta poprava působila, a on jim tak pokrčil rameny a říkal, no, já vlastně nevím, poprava, no. V době, vlastně v kontextu války, kterou prožili, v kontextu vlastně všech těch mrtvých během okupace, během osvobození, tak jim člověk, který visí za krk na špagátě, nepřipadal jako nic drastického. A v reakci na tu Pfitznerovou popravu potom došlo k úpravě směrnic, jak by veřejná poprava měla nadále vypadat. Většinou se tedy potom poprava konala v uzavřených dvorech soudních nebo vězeňských zařízení, jako je například tento vězeňský dvůr ve věznici v Liberci. Říká se, že kat František Nenáhlo Pfitznerovi nafackoval. Nenáhlo byl velmi zajímavá postava. De facto alkoholik, kriminálník, který nakonec byl i od vězeňské stráže z katovského místa vyhozen, protože prodával oprátky z oběšenců. A údajně Nenáhlův osobní nápad byl ten, že kati v roce 1945 nosili černé uniformy SS, vybavené pouze znaky republiky. Těch lidí, kteří chtěli katovskou roli vykonávat, byla celá řada. Někteří z nich to pojímali velice precizně jako určité divadlo, takže kat, který popravoval K.H. Franka, nosil třeba bílé rukavičky a nebylo neobvyklé, že se posilňovali alkohole. Ty trestné smrti se prováděly stejným způsobem jako za první republiky, to znamená za pomocí tzv. Popravčího prkna. Což byla konstrukce již z dob Rakouska-Uherska s velmi krátkou, asi 30 cm oprátkou a malým stupátkem, kde vlastně ta dráha, kterou odsouzený po sklopení stupátka uletěl, měla jenom několik desítek centimetrů, čili většinou nedošlo u odsouzeného ke zlomení vazu, ale k pomalému dušení. Někteří kati odsouzeným na tomto prkně při dušení pomáhali ručním zlomením vazu, což pro přihlížející diváky musela být samozřejmě uchvatná podívaná. Tak veřejné popravy vždycky byly populární, takže něco na tom asi bude. Dá se asi očekávat, že pokud lidé prahnou po té pomstě nebo spravedlnosti, to je asi jedno, jak tomu budeme říkat, tak to chtějí vidět na vlastní oči. Asi jim jako úplně nestačí článek v novinách, že spravedlnosti bylo učiněno zadost. A
Určitě, to je téma asi spíš pro psychologii, ale určitě by se našlo něco na téma porušování tabu a zřejmě to lidé z nějakého pohledu potřebují, konec konců, na co se koukají v televizi, že ho všichni víme. Já nevím, jak bych těm Němcům u nás řekl, aniž bych je polekal, že dnes je ujednáno mezi Spojenými národy, že viníci a původci fašistických zločinů budou potrestáni. Já vám rozumím. Pepíček Goebbelsů straší německý lid, že Spojené národy chystají na Německu strašlivou pomstu. A to je lež. To je lež, ano. Nikdo nechce německému lidu, opakují, německému nevinnému lidu ublížit. Jo, ale nikdo nenechá nepotrestaný zločiny, které nacisti a jejich pomahači pášou na bezbraném obyvatelstvu zotročených zemí. Okupace za dřívějších válek, pokud byla, měla svoji formu, měla svoji míru, měla právní normy. Jednalo se o samozřejmě řízení správy samosprávy okupantem, jednalo se o ekonomické vytěžování, ale nejednalo se o drakonické zotročení, které vlastně nastalo za druhé světové války. Proto pokud za dřívějších okupací někdo spolupracoval s okupačním režimem, byl odsouzen maximálně morálně. Kdežto za druhé světové války už to skutečně narostlo míry národní zrady. Hlavní ty rysy protektorátu záležely ne na tom, co si mysleli Češi a co Němci chtěli a očekovali od Čechů. A právě chtěli od Čechů, aby Češi pracovali. Čechy byly brány jako historické srdce Germánie, s výhledem, že budou samozřejmě připojeny k říši a říšští Němci brali Čechy vlastně jakoby svoje území. Po válce mnohdy lidé obviňovali jiné lidi z toho důvodu, že ti v jejich očích provinilci se za války měli dobře nebo se neměli špatně, měli například firmu, která nějakým způsobem fungovala. A samozřejmě v očích někoho, komu se až tak dobře nevedlo, nebo si myslel, že se mu dobře nevedlo, nebo byl například zaměstnanec takovéhoto majitele, tak se ten dotyčný provinil spoluprací s okupanty. Dám sem zdarma nové šněrovadlo, prosím. Děkuji vám, to já už si došněruju sám. Pan má všechno sebou, krém, ponožky, francovku na cestu. Francovku, prosím vás, přibalte mi ji, děkuji vám. Prosím, ano. Prosím, radši potom pokradně. Ano. Tečno 108 korun, pán spěchá. Ještě něco, Havlíku. Pán velmi spěchá. Čaj, tady si dám přivolat taxi. Prosím vás o to. Auto trošku, ale rychle. Tady boty vám pošlu domů, když dovolíte. Prosím vás, výborně. Tady je moje adresa. Děkuji, vyskyde. Tak, děkuji. Prosím. Tam už přijíždí auto, prosím. Děkuji vám, jste moc hodný. Stihnuli vlak, bude to vaší zásluhou. Prosím, děkuji, vyskyvá pokrona. Část právníků v poválečné době, ale vlastně už v době válečné, trvala na vytvoření nové právní úpravy. To bylo provedeno právě dekrety prezidenta republiky proto, aby bylo možné definovat trestné činy, které předchozí právní úprava neznala. Dekrety prezidenta republiky musely nutně být retroaktivní, tedy mít zpětnou účinnost a porušovalo to principy právního státu, principy právní jistoty. V době, kdy někdo vykonal nějaký skutek, byl beztrestný a najednou za něj mohl být postižen. Bylo třeba definovat po válce zločiny nové, které mimo okupační režim dříve neexistovaly. Jako bylo například udavačství, protože udávat lze pouze v totalitním státě, jinak se jedná o občanské oznámení. Němci i čeští Němci udávali přirozeně z toho důvodu, že jakoby souzněli s právním řádem svého státu, svého systému. Ovšem udávali i Češi a možná často to udání nebrali tak, že by udávali Němcům proti Čechům, ale udávali státu proti někomu, kdo v tom státu dělal nepořádek ze jejich hlediska. Protože pokud Hajný udal na četnickou stanici někoho, že mu pytlačí v lese nebo že mu krade dřevo, tak samozřejmě oznamoval trestný čin, který je trestný za každého režimu.
Dost často udání byly řešeny sousedské spory, rodinné spory. Někdy ti udavači byli skutečně, dá se říct, nemocní lidé, kteří měli zapotřebí tímto způsobem řešit spory, které nebyli schopni vyřešit jiným způsobem. Často to byl i pocit moci, který vlastně vznikal nad ostatními lidmi a pocit strachu, který ty udavači vyvolávali. A někdy to bylo důsledkem strachu, že když neudám já, udá někdo jiný. Mezi soudním procesem, rozvodem a udáním vlastně není žádný jako faktický rozdíl. Jako obojí má směřovat ke stejnému cíli. A teď je otázka, jestli tedy zvolit cestu krátkou nebo cestu obtížnou, přičemž tedy ta cesta krátká v klidných a mírových podmínkách nebývá dostupná. No a tak, drazí přátelé u nás doma, mějte prosím vás otevřený oči. Pamatujte si tváře a činy fašistů a jejich pomahačů, zrádců. A vy, Němci, pamatujte si zrovna tak, jako si pamatují Češi, Norové a Poláci. Neboť i vy budete mít právo potrestat viníky mezi sebou. Zločince, kteří se snaží zavlect vás, německý lid, do záhuby sebou. Pokud se týče trestného činu udavačství, někdy bývá označený jako ženský zločin. Ženy v dané době málo kdy byly ve vedení společností, málo kdy byly na nějakém odpovědném úředním místě, tudíž měly méně možností k profesní kolaboraci a de facto jediné, co jim zbývalo, tak byla udání, pomluvy a podobné věci. Ovšem podobné pomluvy, které za běžného režimu samozřejmě většinou následek jiný než morální nemají, tak pokud jsou provedeny formou udání, tak většinou končí špatně. Když já jsem osobně prostudoval spisy z červeného roku 46, a když vezme celkově ty čísla, celkově absolutně více mužů bylo odsouzeno za tento čin než ženy. Strach posed v Čechách nevítané hosti, podmetáli jim strachy chrastí kosti. Bijte, zabijte, zataraste brány, dejte jim poznat, že jsme doma pány. Herta Kašporová byla mladá Němka z Třešti, která během války pracovala jako zapisovatelka a tlumočnice nejprve pro kriminální policii, poté pro gestapo. V Třešti vypuklo 5. května povstání. Po dvou dnech ovšem do Třešti dorazila frontová německá jednotka, povstání potlačila a gestapo začalo vyšetřovat. A Herta Kašparová byla člověk, který označil několik provinilců. Pravděpodobně označila vinou i lidi, kteří se při povstání naprosto neangažovali, jenom z toho důvodu, že šlo o její spolužáky ze základní a střední školy, s kterými ona měla jakési nevřízené účty. Přes 30 těchto označených provinilců bylo v zápětí popraveno. A Herta Kašparová po válce samozřejmě stanula před mimořádným lidovým soudem, který odsoudil k smrti. Jednalo se o poslední veřejnou popravu v Čechách, byla oběšena v Třešti. Stran veřejné popravy Herty Kašparové, jakkoliv jsem odpůrce podobných veřejných divadel, dovedu pochopit, že místní obyvatelé, příbuzní těch popravených, tuhle popravu viděli rádi, užili si ji a nemůžu se jim divit. Vybavuji si případ člověka, který udal za šmelinu svého spolupracovníka v cukrovaru. Když se prokázalo, že toto obvinění není pravdivé, tak německé úřady si vynutili, že ten falešný udavač byl odsouzen k trestu vězení. Tento udavač poté po osvobození udal svoji oběť s tím, že vlastně zavinila jeho uvěznění. Což teda se nepodařilo moc zrealizovat, protože tehdejší činníci, kteří z části přešli do toho poválečného sboru národní bezpečnosti,
tak si tento případ dobře pamatovali a tady tenhle ten chronický udavač nebyl znovu potrestán, protože komise dospěla k názoru, že si již dostatečně vytrpěl tím, že seděl v německém žaláři za okupace. Houpá se hlava hloupá, po jednoho otrapu zas bude míň gestapu, a jak se houpe, s očima loupe, neboj se, Emane, více tě nestane. Ovšem ve vězeních nadále zůstávaly desítky tisíc lidí, na nichž existovalo obvinění, ale pro toto obvinění nebyla žádná právní úprava. Takzvané veřejné mínění žádalo samozřejmě potrestání všech podezřelých kolaborantů. Výsledkem jednání byl vznik takzvaného malého retribučního dekretu 27. října 1945, který měl drobnou kolaboraci postihovat. Ten dekret stíhal menší delikty, každodennou kolaboraci. Dělníci jedou na dovolenou do Luhačovic. Jedním z posledních velkých sociálních činů zastupujícího říšského protektora SS Obergruppenführera Heidricha byla akce, která umožnila velkému počtu českých dělníků strávit dovolenou v lázních a letoviskách. Dělníci jsou ubytováni v nejlepším hotelu. Naše obrázky jsou přesvědčujícím důkazem toho, že akce byla dobře připravena a že dělničtí hosté byli spokojeni. Horizontální kolaborace je pojem, který se používá pro označení ve své době nepovolených milostných styků mezi členy různých národností, tedy v našem případě mezi Čechy nebo Čechoslováky a Němci. To znamená, že se kamarádili, chodili na rande s nima nebo jí spali s nima. V Benešově žila dvě děvčata, Olga Fundová a Věra Krejčová. Olga Fundová chodila s jistým studentem Vondráčkem. Student Vondráček byl totálně nasazen ve vídeňském Novém Městě, z totálního nasazení ovšem utekl, vrátil se na Benešovsko a začal se poměrně amatérským způsobem skrývat. Zapojil se do černého obchodu s cigaretami a podobně, čímž se dostal do hledáčku německé kriminální policie. Fundová s Krejčovou se někdy v létě 1944 seznámili s dvěma mladými šviháky benešovskými, kteří mluvili plně česky, chodili pěkně oblečení a bohužel měli tu nevýhodu, že oba byli zaměstnanci benešovského gestapa. Gestapo se dozvědělo, že Vondráček měl poměr s Fundovou a zmíněný gestapák, který se o ní ucházel, jmenoval se Oswald Marx, tak rovnou prohlásil, že gestapo ví, že s ním Fundová chodila a že ví, kde se Vondráček ukrývá a že bude rozhodně lepší, když jim jeho ukryt prozradí. Načež milá slečna sdělila, že Vondráček se ukrývá u její tety v Praze a chtěli po děvčatech, aby jim s tímto zatčením pomohli. Děvčata nakonec svolila, milého Vondráčka vylákali na ulici a gestapo ho nakonec zatklo. Celý pražský výlet skončil v bytě pana Marxe v Benešově, kde si o případu všichni čtyři tak dlouho povídali, až spolu začali všichni čtyři spát. To trvalo několik dalších dní, poté se děvčata vrátila k rodičům s výmluvou, že byly zatčeny gestapem. Vondráček putoval do malé pevnosti Terezín. Na začátku března 1945 se Vondráček spolu se Šmitem pokusili o úspěšný útěk z malé pevnosti Terezín. Jednalo se o jeden z mála útěků, který se z Terezína skutečně podařil. Byli na útěku asi 5 nebo 6 dní. Gestapo je přivezlo zpátky do malé pevnosti. A jak je, tak dalších několik lidí, kteří o chystaném útěku věděli, několik dní fyzicky velice nevybíravě týralo. Polevali je ledovou vodou, byli je železnými tyčemi a tak dále. A ostatní vězni, kteří byli týráni s nimi, byli donuceni, aby Vondráčka se Šimkem umlátili kameny a kusy cihel.
Po válce byla Fundová i Krejčová vzata okamžitě do vazby, taktéž Marx, který byl chycen v nemocnici v Klatovech, a všichni tři seděli v té samé benešovské káznici. Fundová si s Marxem posílala z cely do cely milostné motáky. Potom odešli od trestní nalezací komise v rámci malé retribuce s trestem vězení již vykonaným několika měsíců. A Oswald Marx byl spolu s Říhou v roce 1947 oběšen a zahrabán u hřbitovní zdi Benešově. Vondráček i podle slov pamětníků rozhodně nebyl odbojář, byl to notorický průserář, který i díky vlastně jeho útěku z malé pevnosti Terezín, tuším, že to byl leden 45, způsobil poměrně silné zostření poměru v malé pevnosti. Fundová a Krejčová byly prostě 20-leté holky, které byly oslněny úžasnými Seladony, kteří vládli celému městu, aniž jim došlo, čím se ti chlapi vlastně živí a co jsou ti chlapi zač, protože oni to neřešili, oni viděli skvělé, úspěšné muže. A co se týče Marxe, Marx samozřejmě tím způsobem, jakým Vondráčka zatkl a jak celý případ de facto vedl, tak se i z hlediska německé zprávy dopustil spolupodílnictví na trestném činu, protože neoznámil a nestíhal všechny, které stíhat měl. Ale jak se o něm vyjádřil jeho kolega Říha, byl Fundovou natolik oslněn, že se prostě rozhodl získat její srdce, ať to stojí, co to stojí. Takže jako téměř v každé kauze svoji velkou roli hrály osobní, velmi osobní důvody ze všech stran. V kontextu právní normy bylo jedno, jestli se stýkal Čech s Němkou nebo Němec s Češkou. V praxi ovšem byly postihovány a vůbec žalovány v drtivé většině případy, kdy se Češka stýkala s Němcem. Že muži byli potrestáni daleko méně než ženy za to, že měli vztahy s Němkami, a určitě spočíval v tom, že ty muži, kteří byli ty policajti, žalobci i soudcové asi měli lepší pochopení pro to, co ty muži za války udělali. Nenarazil jsem na případ, kdyby v trestní nalezací komisi nebo ve vyšetřovací komisi byla žena. A proto to cítím jako jistou formu národní žárlivosti, kdy chlapi postihovali samozřejmě ženy, které oni v rámci okresu dlouho znali. Chodila s Němcem, rovná se, je to kolaborantka. I morálně, pokud Češka podlehla Němci, dalo se to brát jako zrada, pokud Čech dostal Němku, dalo se to brát jako morální vítězství. Hlídáme si vajíčka, hlídáme si dělohy, ty nám nemají jako utíkat z našeho národního stádečka. Spermie nadbytek, ty ať si jdou kam chtějí. Musíme vycházet z té domové atmosféry, nebo respektive z dobových společenských zvyklostí, kdy bylo zvykem, že v případě sňatku tak žena přecházela na víru svého manžela a stejně tak vlastně se hlásila ke stejné národnosti jako její manžel. Takže z pohledu tehdejší společnosti, pokud se Češka zamilovala do Němce, tak v tom nejkrajnějším případě mohla být odsunuta a tím pádem vlastně český národ přišel o jednu národnostně nespolehlivou Češku. Za okupace byli Němci na výši, a samozřejmě Němci lovili Češky. Málo kdy si dovolil Čech na Němku, protože byl jakoby v podřízeném postavení. Kdežto po válce to bylo přesně obráceně a Češi začali lovit Němky. Spousta Němek byla schopná udělat cokoliv za pomoc, za jídlo, za pomoc při zařazení nebo nezařazení do odsunu. Ne snad, že by se jí ten jeho knírek líbil, ale on jí ten kaprál toho tolik slíbil, že chudák Evropa se namlsá při sladkém zpěvu Goebbelsa a oslněna Eringem, jenž podáný byl Geringem, se vzdala a vzdala se ještě, než si kaprála vzala. Alena Spálenková byla učitelka hudby, která byla od narození chromá na jednu nohu, takže kulhala, tudíž na milostném trhu byla poněkud znevýhodněna.
Během okupace začala v Benešově chodit s příslušníkem Wehrmachtu, jistým Vorlicem. Samozřejmě to se všeobecně tak nějak vědělo a po válce stanula před trestinalizací komisí. Trestinalizací komise prohlásila, že tímto stykem ona se snažila dotyčnému příslušníku okupační armády zpříjemnit život v Benešově. Spálenková byla samozřejmě odsouzena 21. května 1946 ke 4 týdnům vězení a k veřejnému pokárání a komise si neopomněla v rozsudku ještě rýpnout. Obviněná jako žena stižená tělesnou vadou našla muže, který přesto se s ní stýkal, což jistě její ješitnosti a určité slabosti vyhovovalo. Jedním z klasických případů postižení člověka za takzvanou horizontální kolaboraci je případ Josefa Mrázka, který pocházel z Trutnova, žil v nefunkčním manželství a de facto delší dobu udržoval již milostný vztah. Jeho německá přítelkyně byla zařazena do odsunu, s čímž se ten Mrázek nemohl smířit. On se snažil dokonce několikrát i požádat o to, aby si ji mohl vzít, že je před rozvodem, že celá ta situace je řešena. V tu dobu platil ale zákaz smíšených sňatků a ona se nemohla vyhnout odsunu ani přesto, že byla ve vysokém stupni těhotenství. Dnes je však mimořádně vážná příležitost, abychom zdůraznili dovršení svého národního osvobození. Z republiky právě odcházejí, jak už pan předseda vlády připomněl, poslední vlaky s bývalými německými obyvateli z tohoto státu. Svědectví popisují naprosto dramatické události, kdy ten muž skáče do toho transportu, visí na tom vlaku a prostě je naprosto nešťastný. Oni ho z toho vlaku strhli, obvinili ho z takzvané horizontální kolaborace a odsoudili ho ke 2 měsícům odnětí svobody a k veřejnému pokárání. Proč nám vadí, že zrovna české ženy měly vztahy s německými muži mnohem více než naopak? Už se stačí podívat na osudy herců a hereček a je poměrně jako zjevné, které pohlaví to odneslo víc. Vysvětlení je vcelku jasné, prostě ženy jsou cenné. V našem množení to úzké hrdlo je prostě počet vajíček a počet děloch. A my to víme. Čili žena má cenu sama o sobě, muž je v zásadě bezcenný a musí mít nějakou přidanou hodnotu typu bohatství, moc nebo něco takového. Samice, tedy žena, může stoupat po sociálním žebříčku tím, že se jaksi dobře vdá. Člověče, vy to myslíte doopravdy volat Pražský hrad s telefonem? No a kdo mě v tom může zabránit? No ale uvědomte si, že chcete volat koho, co? Seine Exzellenz, den Präsident des Protektorates Böhmen und Mähren. A co má být? Já teďka chci volat a mluvit s Emilem Háchou. No, to bych nedělal. Ten Hitlerův sadař je teď velký vladař. Pěknej vládce, zrádce má zarádce. Podepisovat, co mu Heydrich nadiktuje? Pravici fašisticky zdvíhat na Pražském hradě? Národní soud byl soud, který se zaměřoval na čelné představitele protektorátu. Chtěli soudit i Emila Háchu, nicméně Hácha v té době už byl velmi těžce nemocný, v podstatě vůbec nebyl schopen komunikovat, ležel v nemocnici a než se dohodli, jestli obvinit i jeho, tak on zemřel. Společnost byla v otázce míry potrestání protektorátních politiků rozdělena především právě v tom smyslu, že domácí obyvatelstvo bylo pro je buď vůbec netrestat, anebo vyslovit velmi mírné tresty. Část obyvatelstva, která přece jenom měla výhrady vůči jejich jednání, byla pro potrestání s tak, řekněme, středně dlouhými tresty, zatímco ti, co se navrátili z exilu, tak opravdu trvali na vysokých trestech. Ti
Ti příslušníci exilové vlády, kteří se vrátili zpátky do Československa a stáli v čele obnoveného Československa, nebyli v úplně příjemném postavení proti členům protektorátní vlády. Bylo to proto, že obyvatelstvem byli vnímáni jako někdo, kdo utekl, kdo se nepostavil vedle nich, kdo neměl ten prožitek toho protektorátního období, té protektorátní reality. Členové exilové vlády byli označováni i za přivandrovalce, což zejména nelibě nesl Klement Gottwald. Přicházejí na řadu zrádci z našich vlastních řad, aby se dočkali spravedlivé odplaty. Před předsedou Národního soudu doktorem Tomsou žaluje národní prokurátor doktor Tržický bývalé členy tzv. Protektorátní vlády. Když bychom si přečetli obžalobu, která byla vznesena proti protektorátní vládě, tak bychom zjistili, že obsahuje tři body a že vlastně všechny tři body stojí na vodě. Ten první bod se týkal toho, že pustili prezidenta Háchu do Berlína bez odpovídajících instrukcí a bez odpovídajícího doprovodu. No, otázkou je, i kdyby měl instrukce a měl sebou i odpovídající doprovod, jestli by to na situaci něco změnilo. Velmi pravděpodobně ne, protože ve chvíli, kdy byl Hácha v Berlíně, už Wehrmacht překračoval naše hranice. Opatřovali za války nepříteli prospěch. Propagovali a podporovali nacismus a tak rozvraceli národní a státní vědomí československého lidu. Nařizovali nucenou pracovní povinnost ve prospěch válečného úsilí Německa. Způsobili, že československému státu bylo odňato jeho jmění. Hezká řada zločinů. Vytýkali jim to, že tady došlo k nucenému nasazování, k nucené práci. Tohle ale všechno byla vlastně úřední činnost těch ministerstev, které se nebylo možné žádným způsobem ubránit. Té obžalobě tedy není jediný konkrétní čin, který by směřoval opravdu třeba k smrti některých lidí nebo něco podobného. Je tedy otázkou, jestli vůbec lze členy protektorátní vlády označit za kolaboranty a jestli opravdu měli být souzeni. Byl to Jaroslav Krejčí, což byl po celou dobu okupace ministr spravedlnosti, Jindřich Kamenický, což byl ministr dopravy, Adolf Hrubý, ministr zemědělství, Richard Bienert, ministr vnitra a Josef Kalfus, ministr financí. Nemáme sice vlastního státu, ale jsme ve veliké, mocné říši, v níž se můžeme dále vyvíjeti. Musíme si uvědomit, že národ je bytost a stát mechanismus. Na nové cestě přeji šťastnou a slavnou budoucnost svému národu a prosím o pomoc knížete Václava Svatého. Vlastně to nejtěžší nebo jedna z nejtěžších věcí, která jim byla vyčítána, je právě setrvání v protektorátní vládě. Tadyhle oproti tomu se poměrně hezky ozval Adolf Hrubý, který se nechal slyšet, že vlastně jednali dle rozkazu Beneše, který do protektorátu několikrát vzkazoval, aby všichni zůstali na svých místech. Že v jeho případě, kdyby skutečně chtěl dělat kariéru, tak by mohl odejít do exilu a jako zástupce malých rolníků, že by měl o pozici postaráno. Nicméně, že on skutečně zůstával v protektorátu a snažil se chránit ty lidi tady. Když se objevovaly ohlasy na proces, tak bylo velmi kritizováno chování a jednání národního prokurátora. Vyndávali listiny, se kterými předtím neměli obžalovan možnost se seznámit a dávali jako důkazy, přerušovali jejich výpovědi, víceméně jim vlastně i nadával. Obhájci jednotlivých obžalovaných podali několik protestů k Národnímu soudu proti chování obžaloby, ale všechny tyto protesty byly zamítnuty. Jaroslav Krejčí byl nejenom ministrem spravedlnosti, ale byl i předsedou vlády, což mu bylo přičteno k tíži. Polehčující okolnost v jeho případě byla především ta, že jeho syn se účastnil odboje, což Krejčí věděl a nejenom, že ho neudal, ale ještě svého syna podporoval. Co možná bylo přičteno Krejčímu hodně k tíži, bylo to, že se o něm říkalo, že to byl velmi společenský člověk, který měl rád ženy, víno a zpěv. To znamená, že se velmi často účastnil večírků. A v podstatě žádný večírek v protektorátu se neobešel bez německé účasti, takže je nepochybné, že on ty styky s Němci měl.
Nicméně došlo k velkým sporům, pokud šlo o výši trestů. Mimo jiné i proto, že zcela v rozporu s jakoukoliv nezávislostí soudu a soudního jednání se do toho začala plést i vláda, jednotliví ministři. Manifestační schůze na Staroměstském náměstí vyzněla v rozhořčený protest České národní rady i shromážděného lidu proti mírným rozsudkům nad protektorátními zrádci. Poslanec Smrkovský promluvil jménem České národní rady. My nevoláme po žádné krvi. My chceme spravedlnost, spravedlivý trest. Komunistická strana, ta již v této době podléhala vlivu sovětských diplomatů. Ti nejenom, že se potřebovali protektorátní vlády zbavit, ale chtěli se jí zbavit pokud možno na dobro. To znamená, že buď vykonat rozsudky smrti, a nebo vyslovit tresty odnětí svobody na doživotí. KSČ se snažila retribuci využít jako politický nástroj a já jsem přesvědčen, že KSČ ani tak nešlo o samotný proces potrestání kolaborantů a válečných zločinců, ale šlo jí o využití tohoto procesu k vlastním cílům, což se jí poměrně dařilo. A snažili se, aby se ta svou podstatou spíše národnostní retribuce přetavila v jakýsi nástroj třídního boje, kdy už by bylo možné tu retribuci použít k postižení zejména představitelů buržoazie nebo hlavně těch majetnějších vrstev budoucích potenciálních nepřátel komunistického režimu. Nejenom členové komunistické strany nebo komunistická strana jako taková, ale i třeba sociální demokracie, i prezident Beneš měli poměrně tendenci přiklánět se k totalitnímu způsobu vedení státu a vůbec k vedení soudnictví, protože takovéto zasahování do nezávislosti soudu v demokratickém a právním státě je absolutně nepřípustné, naprosto nepředstavitelné. A co se týče vás, drazí zrádci, jich pomahači, páni nacističtí skopčáci a čeledi přidružená, pro vás máme radu. Nechte toho. Zmizte z Čech. Chovejte se slušně. Budete potřebovat polehčující okolnosti jako sůl. Edvard Beneš stále trval na tom, že chce být prezidentem a že zůstane prezidentem. A z toho důvodu se nechal tlačit komunistickou stranu a přiklánil se hodně k jejich názorům. Tresty, které padly v procesu s protektorátní vládou, byly nad očekávání mírné. Jaroslav Krejčí byl odsouzen na 25 let trestu odnětí svobody, Jindřich Kamenický na 5 let trestu odnětí svobody, Richard Bienert na 3 roky, Adolf Hrubý odsouzen na doživotí a Josef Kalfus, tak u toho bylo upuštěno od potrestání. Tak pokud budeme jako kolaboraci brát to, že fungovali jako úředníci, pak asi kolaborovali. Ale pokud budeme jako kolaboraci brát nějaké cílené činy, cílené jednání ve prospěch Němců z hlediska nějakých ideových důvodů nebo třeba i finančních, tak v tom případě podle mého názoru nekolaboroval ani jeden z nich. A můžeme najít mezi těma procesy mnoho, mnoho přermátů takzvaných. Právě někdo mohl být zatčený, sedět měsíce a měsíce ve vazbě, třeba tam i byl týrán, než by dostal k soudu a i hned jednomyslně propuštěný. Je to nespravedlnost? Ano. O retribuci se nedá říci, jestli byla spravedlivá. Přinejmenším si myslím, že to byl vážně míněný pokus spravedlnosti dosáhnout.
Poválečné procesy spravedlivé nebyly a ani být nemohly. Už jenom z toho důvodu, že vlastně byly založeny na dekretech, které byly retroaktivní, což z hlediska právního státu je věc, která je zcela nepřípustná. Navíc soudci z lidu byly osoby, které byly nějakým způsobem dotčeny těmi válečnými událostmi a perzekucí za války. To znamená, že vždycky byly již předem zaujatí a nikdy nemohli soudit objektivně. Retribuční soudnictví ovlivnilo i v pozitivním smyslu tu českou společnost, že jasně bylo definováno, jaké skutky jsou nepřijatelné. Pro nás je to věc, která se odehrála dávno, ale pro lidi, kteří žili v době retribucí, tak určitě historická zkušenost byla ta, že asi ne všechno je potřeba trestat stylem oko za oko, zub za zub. V naprostém klidu scházejí se voliči k urnám. Zachovává se vážnost, jaká sluší aktu, který rozhodne o složení ústavodárného národního shromáždění a o budoucnosti nového státu. Podívali jsme se také na venkov. Vesnický lid volí se stejnou vážností jako lid městský. A právě tyhle ty dekrety, jak byly uplatněny, nenechali Čechy i tu společnost nějak se ukotvit a z toho vylézt. A retribuce hrála svoje roli v tom a tým hrál i svoji roli k tomu, že tak demokracie po válce nevydržela. Výsledky znáte. Na prvém místě komunisté, pak národní socialisté, lidovci a sociální demokraté.